Přemysl Jiruška patří ke světové špičce ve výzkumu epilepsie. Také za svou činnost obdržel finanční odměnu od nadačního fondu Neuron, který podporuje naše přední vědce. Teď bude stát před nelehkým úkolem vysvětlit svoje bádání i naprostým lajkům. Co je to ta epilepsie? Epilepsie to je nemoc mozku, která postihuje jak dospělí, tak starý lidi, tak i děti. A při té epilepsii se čas od času v mozku něco stane, že ten mozek přestává fungovat a objeví se něco, čemu se říká záchvat. A mají to i děti? Mají právě, jsou to děti, to může být malý miminka, větší děti jako seš ty, velký děti, kdokoliv může mít epilepsii. I babičky, i dědové. Proč jste se vlastně ve svém životě začal věnovat epilepsii? Máte k tomu nějaké bližší spojení nebo důvod? Na té medicíně mě vždycky bavilo, co bylo od krku nahoru, takže ústní, nosní, krční, oční, stomatochirurgie a především ta neurologie a neurochirurgie. A asi mě taky víc bavila funkce, než nějaká struktura toho těla. A co se v tu chvíli děje v mozku? Tak to si můžeme představit jako třídu, kde jsou žáci a v tom mozku, který je epileptický, tak tam je pár zlobivých žáků. Ty teda poslouchají většinu času, ale čas od času se ty zlobiví žáci utrhnou za řetězu a začnou dělat nepořádek. A to je ten moment, kdy ten mozek přestane fungovat. Jak je do budoucna možné léčit třeba lidi s epilepsií? Jeden z takových příslibů je genová terapie. To znamená, že my do těch špatných neuronů zaneseme genetickou informaci, aby se začaly chovat správně a tímto způsobem je umravníme. Takže to je taky jedna z možností léčby epilepsie do budoucna, která by mohla případně tu epilepsii vyléčit. A co nejdůležitějšího jste objevil? My jsme přišli na to, že na něco, co se v tom mozku děje právě, že přestane poslouchat a že ten záchvat se sám od sebe spustí. A to možná by se mohli i někdy léčit. Poškodí ten záchvat mozek? To jsou chytrý dotazy. To bychom taky rádi věděli. Někdo říká, že ano, někdo říká, že ne, ale asi záleží na tom, jaký typ záchvatu a jaký ten typ epilepsie člověk má. Protože to není jenom jedna epilepsie, to není jenom jeden záchvat. Epilepsii máme asi 40, možná i 50 různých druhů. Říkal jste, že je několik druhů epilepsií. Co je taková nejkurioznější věc, kterou jste zažil, že by někdo dělal při tom záchvatu? Existuje takzvaná reading epilepsie. No, epilepsie při čtení. Pacient, no ten člověk, když čte určitou část textu, tak si spustí záchvat. Nebo zase někteří pacienti říkají, je to hodně vzácné, když slyšejí určitou část nějaký písničky, a je to jedna ta samá písnička, tak jim to může nastartovat záchvat. Pak tam jsou pacienti, tomu se říká toothbrush epilepsie. Byl pacient, který když si čistil zuby kartáčkem, tak mu to spustilo záchvat. A druhá věc jsou i v oblasti mozku, které jsou odpovědné za příjemnou náladu, za veselí, obráceně za strach. To znamená, některé záchvaty se můžou projevit vyděšeným výrazem člověka, strachem nebo nějakým zlým pohledem. A pak jsou to ty záchvaty, které se mohou projevovat pocitem veselí, štěstí a někdy i smíchem. Ale ty jsou hodně, hodně vzácné. Čemu byste ten záchvat přerovnal? Víš, to je mexická vlna na stadionu? Mm-mm. Nebo na hokej, když všichni skáčou a křičejí, kdo neskáče, není Čech, tak to je přesně takhle, celý ten mozek začne dělat to, co by normálně neměl a všechny ty mozkové buňky začnou křičet najednou, kdo neskáče, není Čech a přestane nám fungovat. Co děláte, když nepracujete? Tak to je různý, tak snažím se sportovat, anebo doma musím uklízet, mýt nádobí, luxovat. To já musím taky někdy dělat. Občas si čtu a koukám na televizi.